Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellarisa z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Bojové operace proti, jakže se to jmenují, Captilium Decimators probíhají, pokračují. Jejich flotila, hlavní tady, osíly 4349, se pravděpodobně blíží se jejich posily. Vypadá to tak tedy, že naše síly jsou vyrovnány víceméně. My máme tedy jakoby tady ještě zálohy, ale to jsou daleko zálohy, s těmi počítat rozhodně nemůžeme. A musíme se tak spolehnout na výrobní kapacity našich loděnic, které jsou na Bihamu a Thyry moře. Nejblíž. A teda ta nová, tahle stá, ta by mohla taky asi začít brzy chrlit, až se tam dostaví loděnice. Tak by mohla chrlit nějaké nové lodě. Horší je, že ty příjmy nejsou kdo ví jak úžasné, sice jsou vyšší než kdykoliv předtím, kdy byly, ale budeme muset ještě zabrat. No, tohle bych chtěl zabrat. A možná pošleme ty posily. Já mám takový pocit, že my bychom měli asi zautočit co nejdříve na Leafy. Leafy není to youtuber? Náhodou Leafy? Myslím, že jo. A tedy obsadit Talandru. Naše expediční jednotky plné válečníků jsou připraveny k boji. Flotila je doplněná. Proč tohle stoje? Zase rozdělili tu flotilu z nějakého důvodu. Z nějakého důvodu se to rozdělilo zase samo. Tak, teď je to opraveno. OK, dobře. Tady máme ty trosky. Posílám já tam někoho sakryš, nebo tam nikoho neposílám? Moving to Tuban. Aha, tebe tam určitě neposílám. Moving to Biham. To by tam posílám. A to rovnou asi uděláme takhle. Tak, to by bylo. Zde nic netvoříme. Tvoříme, destroyer, OK, tak se tvoř. Zde nic netvoříme. Že bychom počkali na křižník. A ne, dáme destroyer. Bude takový... Jaký, že oni jsou v tom rozdíli. Ne, Tianjin, počkej, Tianjin a Milan, jo? Tianjin a Milan. Co to má za zbraně teda? Tianjin má převážně lasery a railguny, tedy... Takto. A Milan má plasma throwery, takže dělá obrovskou damage bude dělat, nebo přímou damage, pak armoru a i trupu. Dobrá, on sice má menší damage, ale myslím, že to bude v pohodě. Jakmile upgradeujeme railguny, budeme mít upgradenutý, tak to bude ještě víc v pohodě. Proč mám minus... Proč mám 75, když jsem měl 400? Co jsem udělal? Jo, postavil jsem tu... už dneska fakt už blbnu. Dneska už toho mám docela plný kecky, takže... Nic, musíme to pustit a zaútočíme... Co vy? Jak to, že vy máte najednou... Vanguard of Chosen jsou happy, tyhle happy nejsou. Proč? Keep the peace, OK. Traditional prosperity... Non-violence. Aha, takže my máme dvě frakce. Jedna, která chce bojovat a jedna, která nechce bojovat. Klasika. Bohužel ta, která chce bojovat, má víc populace. To je blbé. To je velice blbé. Tak, ještě si projdeme, no, zautočíme asi, kde máme naši expediční síly. Zde, dobrá.
Zautočte, započneme bombardování pak hnedka. Na Rotyru. Kde je Rotyr? Tady. Rotyr na povrchu... Na povrchu Rotyru. Na povrchu Rotyru můžeme... Tohle. Tady je hodně těch powerplantů. Kolik jich je? 1, 2, 3, 4. A tím postavíme tohle jenom. Tak. Jenom projdu, jestli náhodou nemůžu někde upgradeovat minerály. Tady můžeme upgradeovat minerály. Tak. Podíváme se na sektory, jestli náhodou nám nemůžou poskytnout nějaký minerály. Oni nám můžou poskytnout minerály. Máte houbelec příjem, jak to, že máme zase jenom plus 9, sakryš. Jsem měl před chvilkou plus 20. Od vás si asi vezmeme pak nějaký minerály, ale zatím to asi úplně nehrozí. Tak, Thirimora Biham chrlí. Flotila druhá se přesunuje a my to můžeme spustit. A je, už jedou. Kolik jich mají? 5? My budeme dřív. Na té planetě. Musíme zničit tohle a pak hnedka zautočit. Jak to, že my máme 4700 najednou, když jsme měli 5100? What the hell? Co se tady děje? Tak, výborně. Oni mají FTL inhibitor. Takže my můžeme utíct jenom tudyma, což nám úplně jako nevadí asi. Systém jsme tedy... ještě úplně neobsadili, patří sice nám ta stanice, ale planeta. Co kdybychom my se přesunuli hnedka semhle, oni přijedou od Fihiru, že jo? A spustili okamžitě palbu. Mimochodem tyhle ty... lodičky by se mohly spojit a mohly by okamžitě započnout cestu sem. A... jo. Ty jedeš, ty nic. Dobrá, to bude zajímavé. Máme vyrovnaný síly, snad ale naše technologie bude lepší než jejich. Jsme připraveni na ně. Taková menší past. Žum, možná blíž. Pal, všechno, palte! Už pár lodí jim zdrhá. Nice, máme převahu. Jo, dobře. No, sakra, není zase tak dobře. Sakra. Je to vyrovnané, je to poměrně vyrovnané. Je to hodně vyrovnané, do prkínka. Naše počáteční převaha se neúplně... ztrácíme, what the hell? Ale výrazně ztrácíme už.
To není dobrý. Co mají za zbraně? Oni mají railguny, to znamená, oni se prokoušou našima štítama. Oni mají flak batery, takže... Ničí naše rakety. Přitom armor mají úplně štózní. My... Co máme za problém tedy? Oni se prokousávají strašně rychle našima štítama. My přezbrojíme. Převážně uděláme armor. Jejich všechny zbraně mají tak... Jejich všechny lodi mají tohle z toho, nebo mají nějaký... Všechno mají takhle. Oni jedou na ničení shieldů, takže my, no, my jsme měli převážná většina lodí byla... Hele, retreat, stáhneme se. OK, to nám nevyšlo. To není dobrý. Vy se stáhněte sem. Budeme muset přehodnotit trošku naši strategii. Ship designer. Přitom to ze začátku vypadalo velice slibně. Měli jsme převahu. Tak, my máme vyrovnaný štíty a armory, když dáme více bodíků do armoru, tak pro ně to bude pak docela problém. Wait, what? Can a manual design ships while auto design is turned on? Yes. Ale teď Capricorn není auto design. What the hell? Vasu necháme tak, jak je, to stejně nemůžeme. Sirius změníme ještě. This will delete all ship designs that were not automatically generated. No? No? What? Předtím to... Nechápu. Nechápu. Jo, a tady jsme měli ještě převahu štítů, to znamená... Ne. Oni nás brutálně vykosili. Naše křižníky pak ztráceli, no. Jo, a já jsem se sakra nepodíval na těch... Oni měli slabý armor, silný štíty, slabý armor a měli ho daný jako vyrovnaně, co se modulu týče. Takže naše zbraně... My to máme tak vyváženě daný. To je v pohodě asi. Capricorn, ten kašle na štíty, na armor, ten jede rovnou na hull, to je v pořádku. Tohle to jede, tohle to bohužel neudělá, tohle se je na prd, my neprojdeme štítama s Capricornem. No. Musíme nahradit tyhle ty dvě railgunama. Že jo. Sice ve výsledku bude nižší damage, ale my bychom jinak neprošli štítama. Se neprokousali tak rychle. OK. Nevadí. Tak, Milan, jak seš na tom? Hoši, všichni dostanete... armor navíc totiž. Yes. Yes. Madrid ne, Tianjin dostane taky armor navíc. Yes. Yes. Medium, small... Nebo bychom mohli mít flotilu, kdy budou destroyery třeba na ničení štítů a křižníky na ničení armoru a halu. To by taky šlo asi udělat. Těch možností je asi více, jak si to přizpůsobit. Když já úplně nechci tady půl hodiny trávit, my to nehrajeme na nějakou hardcore obtížnost, takže zbytečně asi trávit hodinu tyjo, v nějakým tohle tom nastavení. Jenom přemýšlím, jestli dáme
Railgun jeden tady, aby se prokousal těma jejich štítama. OK. Safe. Jasně, výborně. Tak jo, tak to jsme zase o něco chytřejší, bohužel zase o něco slabší, o hodně slabší. Naše ale flotila by se měla někde snad ukázat. Jasně. No, ty jsi admirále Chengu, ty jsi sice dosáhl levelu, ale my jsme ztratili jeden destroyer, dvě korvety, oni ztratili 6 korvet a jeden destroyer. Oni měli jeden křižník, my měli 4 křižníky. Měli 27 korvet. 7 destroyerů. Naše křižníky to totiž nestíhali, no. Oni mají víc korvet. OK, započneme asi rychlou... jak jsou na tom ty naše korvety? Ship designer. Gazela a Shamshir. Gazela... Jo, tady je hlavně armor, to je v pořádku. Tohle to je v pořádku, si myslím, tady asi úplně nemusíme nic měnit. Shamshir je takovej divnej, ten je auto. Ten je hodně divnej. Možná uděláme novou korvetu. Interceptor uděláme. A hodíme tam, aby se to prokousávalo těma štítama. Disruptor dělá shield penetration, ten projde skrz, takže nic. Co bychom dali plasma thrower jeden. Tohle projde štítama. Tohle se prokousá štítama a tohle pak... Ne, dáme celý tohle to tak. Chance to hit. Afterburners nám dávají evasion sub light speed. Ne, ať to je rychlý, ať je to malý, rychlý, tak. Dva armory, jeden štít, tohle to je všechno na maximum. Fight, evasion jasně. Je nega třeba, proč ne? Tak. Běhám, začne chrlit Jenegu novou třídu korvet. No, chrlit, no. Nebyl tady nějaký náhodou? Parchant, který dokázal zrychlit tvorbu. V čem to bylo? Nevím. Stavíme druhou shipyard. Budeme rychleji stavět, tak. A Trimora, Jenega taky. Bum. Horší je, že jsme je moc nepoškodili. Nebo, oni jsou teda slušně poškozený. Ty kráso, oni... Jsou před smrtí ty lodě. Třetina té flotily je před smrtí, jako. Bum, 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 bum. Bum. Super v háji. Zbyl jeden křižník, 6. OK. Dobrý. Musíme počkat, až se nám vrátí naše flotila. Kde máme tebe, Joudo? Vědce. Tak. Tady nemáme... A, do prkínka. Piráti teďka.
Teďka Piráti, tady, kolik síla? 1809. 1968. Jasně, no tak tam vyšleme. Dva křižníky. Co mají? Základní zbraňový systémy, základní štíty, základní armor. S těma si poradíme asi rychle. Ne! Vole. Přesně, jasně, ty chytráků. Kdo tomu velí? Kdo tomu velí? Julio, ty Julio, já ti dám Julio, takže si to schulíš, ty. Oni se stáhli taky, potřebuji opravit. Dobře, to je jediná naše šance, že se stáhli. Tak. Kde je ta flotila? Už se našla? Už nenašla. Jedlo to trvá dlouho asi. Construction ship potřebuji nějakou. Nevím, jestli má cenu teďka plýtvat minerálama na stavbu. Asi jo. Tady potřebuji construction ship. Prkínka. My bychom mezi tím mohli zničit tohle. Jakou tady máme obranu? 857. Teoreticky bychom tam mohli jako jet a... Kde? Jo, Piráti, dobrý. Bránit to, protože máme 850 navíc military power. A navíc je tam loděnice a můžeme přezbrojit konečně, takže... I když my potřebujeme přezbrojit hlavní flotilu, tohle z toho... Ty Milan klasový destroyery mě ani tak netrápí teďka. Já mám jenom Milan klas, když jsem stavil Tianjin? Proč mám Milan? Do parkínka. No, tam bychom taky potřebovali zajet s tím vědcem. Aspoň vědec... Co? Destroyer build speed. Ah, super, to se bude hodit. Build cost. Začneme taky chrlit destroyery. Tak, cruiser hull points, OK. Robot nechci teďka... Ale to by se hodilo, ale to bude trvat dlouho. Star Fortress, to asi úplně nepotřebujeme ještě. Jo, lepší armor. Co dělá tohle? OK, lepší armor. Tak, výborně. Už mi to tam kosí. Julio je na cestě. Tohle bychom mohli zabrat asi. Co vy na to? Si myslím, že jo. Hlavně kvůli tomu té civilizaci. Počkej, je to civilizace? Taková ta nevyvinutá? Ne, to jsou ti. OK, tak to nic. Ruším rozkaz. Akorát vy tady sedíte úplně zbytečně, hoši. Něco potřebuji zabrat. Nebudu nic zabírat. Pošleme si dotace ze sektoru. A vzhledem k tomu, že nám zase naše milé loděnice nic nechrlí, tak začnou chrlit Tianjin. Nějaký tyhle sty a ty začneš chrlit taky Tianjin. A je negu, tak. Ještě není dostavený? To je Tirimora. Počkej, běhám. To jde najednou, to je super. Tak jo. Nad Funkan. Garantium. Jasně, proč ne? OK. Flotila se našla už? Ještě se stále nenašla. Flotila stále někde v háji. Akorát jejich flotila je tady. To je docela problém.
Jop. Jop, my budeme... Zvládneš to? Zkoumáš to? Zkoumá to. Dobrý. My to asi úplně nezvládneme, hele. Vás teďka nepotřebujeme, stáhněte se zpátky na Biham. Přemýšlíme si tady zničit tohle, to je asi zbytečný to ničit. Spojíme zde flotily. Tak. To nám dá necelou tisícovku. Snad se brzy vrátí naše hlavní flotila. Tak. Ty korvety ještě projedeme, to je Bihamu, takže dáme dvě na jednou. Uvidíme, jestli to zvládne ten náš vědec. Vypadá to asi, vypadá to, že ne. Nestihli jsme to, škoda. What the fuck? A dobrý, ne na nás. Ne na nás. Jsem rád, že ne na nás. OK, OK. OK, Rotir, běhám, jasně. Nemá cenu bránit tu stanici, my nemáme dostatečnou sílu, která by se vyrovnala ty jejich flotile teďka. Tyrimora, pokračuj ve stavbě destroyerů. Vy se stáhněte taky. A pravděpodobně se stáhneme i s váma teďka, protože oni půjdou dál určitě. Tak, a Bihamu se ale usadíme, respektive tam se budeme bránit případnému výpadu, jestli plánujou nějaký. Uvidíme. Tady se bojuje. Tady se bojuje a my dostáváme zase brutálně na frak. Jak to, že dostáváme na frak, když oni mají úplně příšernou výzbroj? What the f... No to je super. Jo. A vyslali i... Stáhněte se sem. Dobrá, dobrá, to není dobré, to není vůbec dobré tohle. Druhá flotilo, kde seš? Druhá flotila je ztracena v boji. Nový disruptory, Colony Development to teďka nás úplně nezajímá. Gamma laser, nový laser, já bych potřeboval nový ten. $15,000 už to bude. Fázový disruptory, to je ještě lepší. To teďka dáme gamma laser. OK, postavíme křižník, protože nemáme žádný křižník. Jo, non-aggression pact beru, dobře. Oh, oni nás objíždějí asi. Uvidíme, nevadí. Naše expediční síly se ale stáhnou dále, nebudou zůstávat na Bihamu, pojedou na Tyrimoru. Nemá cenu, aby tam zůstali. Jo, a stejně tak naše vědecká loď pojede pryč. Tak. Flotily ale se spojí. Tak, no. Pravděpodobně bychom se ubránili. Biham postaví... Jakou tu? Sirius myslím, že je asi nejlepší, ne?
Sirius nebo Capricorn? No Vasa vůbec, Vasa je na prd, Vasa má jenom lasery a disruptory, to je marný teďka. A mimochodem, proč to neupgradoval na jontový disruptory? Jsou jiný, aha. Nejsou jiný, to je stejný. Auto upgrade. Jasně. OK. A Capricorn... Sirius nic. Tady máme maximální výzbroj. Postavíme Sirius. Tak. Hele, druhá flotila už se objevila. Aha. Výborně. Druhá flotila je až na zemi. To není dobrý. Víte co? Druhá flotila pojede sem. Část flotily necháme tady a vy pojedete teďka na Biham. Tak. Dobrá. První flotila už je na tom. Na zemi taky. A my nemáme to. My nemáme. Ty dostali brutálně na frakale. Třetí flotila na světu. Sedmá flotila zde. Upgradujeme. Čtvrtá flotila na Bihamu. Nejste spojený? Spojte se, děti mé. Kam pak letíš, kamaráde? Má stále podsuchanou tu flotilu, to je příležitost, on to neopravil. On jenom doplnil. O těch tisíc, co měl tam. No, to je příležitost, která ovšem... Tady má další. Bylo dobrý to zachytit a zničit to, ale to se nám nepodaří. Dívím se, že nezničil tohle teda. Ovšem... Kolik teda ta flotila činí? Sedmá flotila. Tak. Budem stavit další ty. Další... korvety. Uvidíme, kam se vydá. My ho v současnosti neporazíme, to můžeme zapomenout, i když jsme přezbrojení. Jak to, že on ztrácí tady? On to bombarduje. Kam zase útočí tady? Tohle mě docela... Tady musíme... postavit, podpořit tu flotilu, tahle flotila je strašně slabá.
Hlavně jsme na vrcholu kapacit, nebo blížíme se vrcholu kapacit naší produkce, takže, nebo spíš naší ekonomiky, tak to taky není úplně dobrý. OK, flotila se blíží, po spojení bychom teoreticky, kde to bylo, na měsíci, na měsíci, na slunci. Jo, ona se automaticky připojila, dobrý. Nám poslali urážku. OK. Vy mě budete urážet. Insult. Confirm. Vyhlásíme rivalství. Bohužel ve válce vedou, což je nepříjemné. Ale to se zlomí. Myslím, že jsme dobře přizpůsobili naše lodě. Takže to by mělo mít docela kladný efekt. Tady se zastavili. Otázka, jestli pojedou na Suter. Má cenu bránit Suter? Máme tam defenzivní platformu, která je bohužel teda úplně k ničemu v tomhle ohledu. Jaký to má range? 50, 60. 50. Tak. Tak. Zkusíme to upgradeovat. 180. What? 1588? Receiving transmission. What the hell? Huh? Co? To je nějaký bug, ne tohle, pro boha. Počkej. My jsme... Ono se to upgradeovalo a my jsme v tom ještě udělali to, že to změnilo, že se tomu změnila výbava. Já už přetahuju brutálně tu epizodu teda. 1588. What the fuck? To nemůžeme, no. Nevím, uvidíme, necháme to na příště, ještě si přečteme zprávu. Non-aggression pact, jasně, není problém. Dobrý, hele, to je všechno. Taková další epizoda, trošku se to zašmodrchalo tady s Captelom Decimators, asi si neříkají Decimators jen tak pro srandu. Přemýšlím, jestli nezaplatíme menší částku v energy kreditech, asi to je tady těmhle s těm maníkům, aby jsme je poslali na ně. To by bylo zajímavé. A asi se přesuneme. Jestliže je uvidíme, že se přesouvají na Suter, tak se tam přesuneme taky. Mohli bychom to udělat takhle zatím. Horší je, že nemáme žádného admirála zde. To znamená, my bychom mohli přesunout Changa sem, tak. A to bude všechno pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.